Tak tahle je selfie hymna. O čem se tam zpívá? Řekněte mi, co si myslíte vy. Pojďme o tom diskutovat. Podle mě je to o tom, že topí slona. Myslím, že ne, Time. Podle mě je to rituální píseň. Vypráví o rituálním obětování pračky. Pustili ji na cirkulárku. Kolem stáli buddhisti. S dlouhýma trubkama. Nevím, jak se jim říká, ale hráli na ně. Tomu všemu velí čaroděj. Povolal všechny duchy z lesa. A pili vodu z pračky. Podle mě je to strašně kruté zneužívat pračky. Bestie nevodolačné. Byla ještě pod zárukou. S jednou se pračky vzbouří. A ovládnou celý svět. A my budeme jejich pokorní služebníci. Nádherná představa. Souhlasím. Rozhodl jsem se, že chci být pračkou. Od teďka mi říkej Velký syn Whirlpoolu.